Ropná krize v roce 1973. Náhlé zvýšení ceny ropy přivedlo tehdy ekonomiku řady zemí na pokraj zhroucení. Teprve až po těchto událostech si lidé se vší naléhavostí uvědomili cenu paliv, energie a pohonných hmot. Uvědomili si, že přírodní zásoby ropy i fosilních paliv nejsou věčné a že jednou nastane chvíle, kdy budou definitivně vyčerpány. Jako houby po dešti se objevily prognózy a předpovědi, jak dlouho ještě zásoby vydrží. A jakkoliv se tyto odhady různí a jakkoliv je tato doba vzdálena, jedno je jisté. Dříve nebo později si bude lidstvo muset za ně najít náhrady. A tak po letech rozmařilosti nastoupila doba utahování opasků. Ruku v ruce s šetřením pak přišla i snaha hledat náhradní zdroje energie. Navzdory jistým výsledkům v této oblasti i ve využívání atomové energie zůstávají však i nadále hlavním energetickým zdrojem ropa a pevná paliva. A přestože jich neustále ubývá a přestože náklady na jejich těžbu neustále rostou, zacházíme s nimi poněkud nehospodárně, především je spalujeme, i když jsou nenahraditelnou surovinou k výrobě plastických hmot. Takže stále ještě plýtváme. A je tu další aspekt, ekologie. Spalováním uhlí v tepelných elektrárnách znečišťujeme ovzduší a devastujeme lesy. Ropné havárie ničí život v mořích a řekách, znehodnocují zásoby podzemních vod. Velkoměsta jsou zahalena clonou smogu výfukových plynů spalovaných pohonných hmot. Ano, motorismus, chloupe 20. století, obor s neklesajícím tempem rozvoje. A přesto ho čeká chvíle, kdy dojde nafta a benzín. A přesto i on je metlou našeho životního prostředí. Vynalézání a konstruování jiných pohonných jednotek pro automobil než je klasický spalovací motor bylo donedávna doménou spíše kutilů, fantastů a recesistů. Teprve ekonomické a ekologické starosti 70. let přinesly vážnější zájem řešit tuto problematiku. Během krátké doby se po celém světě vyrojilo množství prototypů nejrůznějších vozidel a vozítek, z nichž některá už postoupila z kategorie kuriozit do třídy seriózních a v praxi použitelných dopravních prostředků. Jak jsme však na tom u nás, v Československu? Známým a ve světě rozšířeným pohonem je elektromotor, napájený z akumulátoru. U nás jsme se elektromobily na profesionální úrovni zabývali v 60. letech. Pak byl však vývoj zastaven. V současnosti se této otázce ovšem v amatérských podmínkách věnují svazarmovci z Prahy 10. Vlastníma rukama postavili několik kusů elektrokár a jednou ročně s nimi pořádají závody. Součástí této akce byla letos i malá přehlídka na pěší zóně. Vedle elektrokár tu byly k vidění i dva elektromobily schopné praktického využití, a to už je něco, co stojí za pozornost. Je sice pravda, že elektromobily mají nízký výkon a omezený rádius pohybu. Na druhé straně však neprodukují žádné splodiny ani hluk. Jsou ekologické. A to je přímo předurčuje do role zásobovacích vozidel podobných oblastí, jako je pěší zóna v Praze. A tak můžeme jen litovat, že vývoj československého elektromobilu nebyl doveden do konce. Příslibem snad může být, že v současné době se připravují podklady státního výzkumného úkolu, jehož cílem by měla být série 50 kusů právě takových zásobovacích vozidel. I spalovací motor však může být ekologický. Pokud pomineme katalyzátor, máme ještě jednu možnost. Zaměnit benzin či naftu třeba za zemní plyn. Tak jako v případě této Lady a tohoto autobusu, který na pohon zemním plynem upravili Československé automobilové opravny v Praze. Zejména nasazení autobusů do městské hromadné dopravy by přineslo zajímavý ekologický efekt. Množství splodin by se ročně snížilo o stovky tun.
Jenže zatímco například v Itálii, Maďarsku a Sovětském svazu jezdí na zemní plyn 100 000 vozidel, u nás se potýkáme s bariérou předpisů, norem a vyhlášek. Snad nejstarší náhradní pohonou hmotou je generátorový plyn, lidově dřevoplyn. V masovém měřítku se uplatnil za druhé světové války, kdy nafta a benzín byly vyhrazeny pro potřeby armády. Dřevoplyn vzniká při hoření dřeva za vysokých teplot bez přístupu vzduchu. Po ochlazení a vyčištění ho lze použít jako paliva spalovacího motoru. V Československu se generátorovým pohonem zabývají dopravní podniky v Praze, které ve spolupráci s dalšími řešiteli upravili na dřevoplyn vůz Aro 240. Pokud vozidlo projde testy a schvalovacím řízením, mohlo by být využito jako zásobovací prostředek rekreačních středisek. Smyslem je úspora benzínu a ochrana životního prostředí. Palivem může být i odpadové dřevo, kterého je na horách všude dostatek a přitom z výfuku vychází vlastně jen pár. Náš svět je zavalen odpady. Ekonomické a ekologické tlaky nás však stále více nutí zužitkovat i to, čeho jsme se často dost problematicky zbavovali. Konečně jsme pochopili, že odpadní produkty, které nám komplikují život, mohou být i zdrojem energie a surovin. Tak třeba bioplyn. Získává se s minimálními náklady prakticky ze všech biologických odpadů. Severočeské vodovody a kanalizace v Teplicích využili známé technologie výroby bioplynu a vypracovali vlastní technologii k jeho použití jako paliva pro spalovací motory. Tato avie ujede na jedno naplnění zhruba 350 km. Tlakové láhve s plynem jsou umístěny pod podlahou korby, takže nedochází k omezení ložného prostoru. Upravený motor dosahuje až dvojnásobné životnosti a několikanásobně prodlužuje životnost olejů. Výrazně se snižuje exhalace do ovzduší, zcela se odstraňují oxidy olova, sulfany a bílý kouř. Náklady na provoz jsou minimální. Vložené investice se do 3 let vrátí. Severočeské vodovody a kanalizace zatím pro sebe i pro další zákazníky upravili asi 200 vozidel. Vedle avií to jsou Škody 1203 a hlavně traktory Zetor. Ty by se mohly stát doslova šlágrem. Pro většinu zemědělských družstev by nemělo být problémem zužitkovat živočišné odpady k výrobě bioplynu. Samovýroba plnohodnotné pohonné hmoty by snížila u nás relativně vysoké náklady na produkci potravin a navíc by se omezily i nepříznivé zásahy do přírodního prostředí. A nejen zemědělská družstva, ale každé město s čističkou odpadních vod by mohlo využít této možnosti. Požadavek ekonomicky a ekologicky je v tomto případě beze zbytku naplněn. Konstruování a výroba automobilů na jiné pohonné hmoty než je nafta a benzín už dávno není doménou fantastů a recesistů. Bohužel, v Československu však stále zůstává spíše záležitostí nadšenců, byť i pod hlavičkou podniků. Ve srovnání se světem nám chybí jednotná koncepce a celková koordinace postupu. Samozřejmě nelze tvrdit, že náhradní pohonné hmoty spasí automobilový svět, že se stanou univerzálním palivem, že vytlačí naftu a benzín, o to také nejde. A ani to momentálně není nutné. Jde o to zbytečně neplýtvat a šetřit životní prostředí. A k tomu využít každé možnosti, tak, jak to dělají jinde. Abychom po čase nezjistili, že nám opět ujel rychlík.